Hradec brankáře. Rozhodčí signalizuje výhodu pro kuřimské barvy. Pro Opaulu. Takže je to jako přesilovka. Rozhodčí uděluje trest za sekání. 2 minuty. Boskovice budou hrát ve 3. Samozřejmě v poli. Plus brankář, samozřejmě je to 4. hráč. Míčku. Ještě 45 vteřin budou hrát oslabení. Boskovic a jsou v plné počtu. Probíhá 10. minuta. Poslední minuta, první třetiny. EBC Orel Boskovice vede zatím půl minuty před koncem třetiny 0-1.